Představte si, že jdete lesem a narazíte na velkou roli potravinové folie. Je možné si z ní vyrobit malý domek? Představbou je velmi důležité najít správné místo, respektive správné stromy umístěné správně vůči sobě. Je nutné, aby kmeny stromu tvořily obdélníkový obrazec. Najít takové místo byl úkol, který nám zabral několik hodin. Konec konců stromy rostou chaoticky a taková shoda je poměrně vzácná. Cestou jsme našli nějaké bobule, které byly docela chutné. A po půl hodině jsme našli vhodné místo s téměř dokonalým obdélníkem. Nejprve musíme místo pro domek vyčistit, aby byl uvnitř čistý. A na čistém prostoru se nám taky bude pracovat mnohem příjemněji. Tenhle kmen se nám bude později hodit, ale zatím ho trochu posuneme. Zdá se, že už je jasno a je čas vzít pilu a podívat se po větvích. Potřebujeme silné a dlouhé větve, ze kterých postavíme rám střechy. Potřebujeme také tenkou větev, jejíž konec je třeba nabrousit a zapíchnout do země. Bude podpírat druhý konec klacku, abychom ho nemuseli držet rukou. Nemáme hřebíky ani vruty, takže použijeme pouze provaz. Přivážeme rámovou tyč ke stromu ve výšce něco přes 1,5 metru. Za takových podmínek je velmi obtížné vytvořit dobré napětí lana. Ale lze ho zvýšit vložením klacku mezi lano a kmen stromu. Stejným způsobem připevníme druhou tyč k druhému stromu. Nyní mírně nadzvedneme volné konce obou klacků a pevně je svážeme k sobě. Mělo by to vypadat takto. Nyní musíme udělat přesně totéž na druhé straně. Dále budeme potřebovat jeden velmi dlouhý klacek, jehož konce opřeme o tyč a horní část konstrukce. Připevníme ho provazem. A už teď to vypadá jako domek, už se nemůžu dočkat, až ho uvidím hotový. Najednou začalo pršet a tak jsme museli co nejdříve udělat nepromokavou střechu. Dovnitřku role můžeme vložit tyčku pro snadnější rozvíjení. A mohlo by se zdát, že všechno ostatní už bude velmi jednoduché. Jde jen o to natáhnout folii na tyče. Ale ukázalo se, že tento úkol není tak snadný. U stromu se objevily mezery, takže jsme je museli utáhnout pomocí provázku. Čas od času je nutné vrstvy folie přitlačit, aby držely pohromadě a nepropouštěly vodu. Vytáhneme folii až nahoru. Zde se musel odříznout středovou tyčku, protože bránila roztažení folie. Pro ostatní vyčnívající prvky můžete do folie udělat několik otvorů. Mezeru u nejsilnějšího stromu bylo třeba utěsnit tímto složitým způsobem. A to tak, že se folie prostě obtočí kolem něj. Asi po hodině práce byla naše střecha hotová. Bylo to mnohem lepší, protože teď máme přístřeší i před nejsilnějším deštěm. Pro stavbu stěn domu je nutné omotat folií kmeny stromů a pevně ji stáhnout, aby stěny držely tvar. Druhá vrstva by se měla překrývat s první a následující vrstvy by měly být naneseny stejným způsobem.
Samozřejmě můžete udělat dvouvrstvé stěny, ale v lese málo kdy fouká silný vítr a myslím, že jednovrstvé stěny budou v pohodě. No a pokud se chcete schovat před medvědem, pak budete potřebovat mnohem více vrstev. Ale nejsem si jistý, jestli i to bude stačit. Mezeru pod střechou vyřešíme připevněním svislých pásů folie. Vzduchotěsnost však potřeba není, stejně uvnitř plánujeme později rozdělat oheň. Kvůli kořenům nedosahuje folie k zemi asi 20 cm. A aby se dovnitř nedostal medvěd nebo králíci, uzavřeme takové otvory několika borovicovými větvemi. Naskládáme je kolem domu a zakryjeme listy kapradí, aby jimi neprofoukl vítr. Zdá se, že je to skvělý dům, ale je tu jeden problém. Z nějakého důvodu se do něj nemůžu dostat. Nejspíše proto, že tam nejsou žádné dveře. Proto jsme vstupní otvor prostě vyřízli nožem. Hlavně je dům příliš neoslabit, aby se nerozpadl. Uděláme dva řezy a získáme něco jako dveře. Také přivážeme 3 provázky, abychom je mohli zavřít. V zavřeném stavu je malá mezera, která pravděpodobně nebude mít negativní vliv na náš pocit bezpečí. Konečně je náš foliový dům připraven. Má nepromokavou střechu a stěny odolné proti větru. Jeho stavba trvá jeden den a uvnitř se mohou ubytovat 3 nebo i více lidí. Uvnitř je velmi příjemně a světlo, protože všechny stěny jsou zcela průhledné a je vidět vše, co se kolem domu děje. Přesto je tu ještě jedna důležitá zkouška. Už jsme se zmínili, že chceme uvnitř domu zapálit oheň a zkontrolovat několik věcí. Za prvé je důležité zjistit, zda střecha zvládne proudění tepla, a za druhé, zda kouř bude opouštět dům. Rozděláme oheň uvnitř těchto titanových kamen, které jste již viděli v našich videích. Připravíme si chutnou večeři. Prvním a nejdůležitějším prvkem našeho pokrmu bude sádlo. Nakrájíme ho na velké kostky a poté nakrájíme malou cibuli. Nyní je čas dát vše na pánev, ale sádlo by se mělo minutu rozpouštět, než přidáme cibuli. Rychle nakrájíme malou klobásu a přidáme ji na pánev. V domě to úžasně voní. Nyní ke klobáse přidáme pár kousků rajčat a kousky sýra. A hned na to rozklepneme 2 vejce. Sundáme pánev ze sporáku, položíme na ní 2 krajíce chleba a za chvíli máme vynikající toasty. Je trochu připálený, ale okraje se dají oškrábat. Je to opravdu lahodné. Doufám, že při sledování nemáte příliš velký hlad. Střecha domu naštěstí nezhořela, což znamená, že si uvnitř můžeme zapálit oheň. Také bylo dostatečné větrání, takže všechen kouř šel ven. Bohužel plastová folie není ekologický výrobek a my jsme ji nemohli nechat v lese, takže jsme se rozhodli dům rozebrat. Rám jsme však nechali tak, jak byl. Třeba se bude hodit někomu dalšímu. Folie jsme složili a odvezli do města k recyklaci. Pravděpodobně, pokud na toto místo někdo v budoucnu narazí, mohl by si myslet, že se zde konaly nějaké rituály a obřady.